teď vítejte u dalšího videa. Dnes to bude video, neboli příprava na další video. Takže my vám teďka řekneme, co bude v příštím videu a bude to opilý video. Opilé video. Protože my si zpomalíme tak o 10 sekund záběr a budeme mít zpomalené video tím pádem. A bude to krutý. Takže, ještě jsem vám zapomněl říct, kdo v tomto videu je? Kuba. Kuba. Ano, on se nechce ukázat, protože má pupínky. Ne. Ale hovno. Protože má pupínky v prdeli, takže se vám nechce ukázat. Ale jdi do prdele. Takže my doufáme, že se vám video líbilo a čauky.